Ne, vám všem, co jste dorazili na prezentaci oboru romistika a těch přijímacích zkoušek, které jsou teda otevřeny, to přijímacího řízení na romistiku, které jsou otevřeny pro ten následující akademický rok. Já bych vás tady všechny chtěla srdečně přivítat. Moje jméno je Helena Sadílková a jsem teda vedoucím semináře romistiky, který jinak patří pod katedru středoevropských studií. A spolu se mnou se dneska na té prezentaci budou podílet ještě dvě kolegyně, Markéta Hajská, ahoj Markéto, hezké odpoledne, která teda pracuje na semináři romistiky a učí předměty, které jsou věnovány zejména antropologii a skupině olašských Romů. A pak bych tady moc chtěla přivítat Renatu Berkiovou, ahoj Renato, hezké odpoledne, která je naší dlouholetou kolegyní z jiných sfér, ale v současné době je vlastně částečně naší doktorantkou na romistice. A Renata se teda věnuje hlavně historickému výzkumu týkajícímu se holokaustu českých Romů a Sintů. Takže tady teda moc vítám obě kolegyně a zároveň vás všechny ostatní. Ta naše prezentace bude trvat přibližně 40 minut, pak teda bude určitě prostor na dotazy. Pokud byste kdokoliv měl nějaký dotaz, tak prosím, když tak rovnou asi do té naší prezentace vstupujte. Myslím, že jsme tady spíš takovým komorní sestavě a tím pádem bude asi jednodušší případně na ty dotazy odpovídat rovnou. Já teda bohužel, když takhle sdílím tu prezentaci přes MS Teams, tak vlastně nevidím, co se v těch MS Teams odehrává. Tak prosím, ti z vás, kdo budou mít nějaký dotaz, tak buď ho klaďte rovnou, anebo bych teda poprosila kolegyně, jestli vidí to okýnko chatu, respektive to, že se někdo hlásí, tak když tak prosím, mi říkejte, aby jsme tomu dotazu ten prostor dali, nebo tomu komentáři. Ta prezentace má teda těchto 5 bodů, které s vámi postupně projdeme. V prvním bodě bychom tedy aspoň částečně představili, nějakým způsobem charakterizovali ten obor romistika na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, aby jste teda získali nějakou snad i lepší představu o tom, co to teda romistika na FFUK je, co obsahuje. A pak se budeme věnovat hlavně teda už tomu studijnímu programu. To znamená, představíme vám, s čím vším lze romistiku kombinovat při tom studiu, zestudovat samostatně, ale potom samozřejmě i v nabídce dalších předmětů. Potom tedy popíšeme nějaké přiměřené stručnosti, jak to studium vypadá, a to teda na té úrovni bakalářské, ale i na té úrovni magisterské, protože letos vlastně to přijímací řízení se vztahuje na oba dva tyhle studijní programy, to znamená v tom akademickém roce 2022 až 2023 otevíráme jak to bakalářské studium, tak to magisterské studium romistiky, takže obojí dvojí bychom vám představili. Stručně také představíme vlastně tu romistiku nejen jako obor, který je teda možné studovat, ale zároveň vlastně jako tu druhou část vlastně toho našeho oboru, který se týká výzkumu, takže bychom vám stručně představili i to, jakým typům výzkumu a jakým typům výsledků vlastně se na romistice věnujeme. A v neposlední řadě bychom tedy alespoň stručně prošli to, jak vypadají přijímací zkoušky, jak se na ně připravit a co tedy od té přijímací zkoušky očekávat. Takže v tuhle chvíli teda se posouváme do té části prezentace, která se týká právě charakteristiky romistiky a já bych poprosila Markétu Hajskou, jestli by s váma tyhle slajdy prošla. Určitě děkuji za předání slova, zdravím a prosím tedy o pozornost ohledně tedy charakteristiku oboru romistika. Obor romistika takto pojatý je vlastně jediným studijním oborem svého druhu na světě stále, i když se vlastně Romani studies, to znamená romistika, studuje v nějakém podobě i na jiných světových univerzitách, na několika málo, tak vlastně nikde to studium není takto komplexně vlastně pojaté a vlastně bylo to i vlastně první pracoviště na světě vlastně od roku 1991 založené Milenou Hübschmannovou
Takže to je obor, který už má vlastně 31 let tradice. Minulý rok jsme slavili 30. výročí. Romistika je vlastně oborem, který je multidisciplinárním, který vlastně zahrnuje řadu vědních oborů a to, co jej spojuje, je ten vlastně objekt studia, což jsou Romové, ale vlastně zahrnuje lingvistiku, antropologii, historii, romské umění nebo umění Romů, to znamená hudbu, literaturu a výtvarné umění a další aspekty. V neposlední řadě sledujeme také politiku vlastně Romů, Romové ve veřejném diskurzu a další a další subdisciplíny. Když jsem mluvila o zahraničních univerzitách, tak vlastně s několika zahraničními univerzitami pracujeme, máme třeba společné projekty a snažíme se dávat studentům šanci navštěvovat například výuku na jiných univerzitách. Teď nám akorát skončil tříletý projekt, který Erasmu, který vlastně toto měl v náplni a budeme se snažit v podobném duchu i pokračovat. Hodně studentů si vlastně myslí, že romistika nebo že studovat romistiku znamená v budoucnosti dělat sociálního pracovníka pracujícího s Romy. Romistika ovšem takto přímo pojatá není, vlastně přímo na sociální práci se nezaměřuje, i když samozřejmě se snažíme nepomíjet aktuální sociálně politický kontext a tak dále, ale vlastně pokud se někdo chce věnovat sociální práci s Romy, tak vlastně potom doporučujeme k tomu jako druhý obor studovat přímo obor sociální práce, což je vlastně jakoby vhodná kombinace, ale my se přímo vlastně nějak jako edukaci sociálních pracovníků budoucích na romistice nevěnujeme. A zaměřujeme se vlastně tedy na Romy, zejména v rámci bývalého Československa, ať už je to tedy jazykově nebo i vlastně historicky zejména, ale samozřejmě bereme do úvahy jakoby celý středoevropský zejména, ale i celoevropský a celosvětový kontext vlastně dění v oblasti Romů v těchto disciplínách. Ale vlastně na prvním místě pro nás, naším záměrem, jsou vlastně tedy Romové na území bývalého Československa a to i teda, co se týče jazyka, tak vlastně jakoby pro nás je nejdůležitější vlastně jazyk Romů, který původně jakoby vlastně pochází z oblasti Slovenska, ale který sem přišel vlastně po druhé světové válce i do Česka, takže slovenská romština. Teď se možná předbíhám. Hello, jestli můžu poprosit posunout? Nebo nějaké doplnění, jestli máte? Já ne a posouvám. Děkuji. Takže já jsem mluvila, že lze kombinovat romistika například se sociální prací, ale je to jenom jeden z příkladů. Tady bych teda ještě doplnila, že co je důležité, romistika lze studovat jenom jako samostatný obor, ale lze i teda ve volné kombinaci jako dvojobor s čímkoliv, vlastně s jakýmkoliv dalším oborem. Poměrně častá kombinace je třeba s lingvistikou, protože my se vlastně hodně zaměřujeme na romštinu, na romský jazyk, takže vlastně to je jakoby taková vhodná kombinace, ale například s historií, etnologií, sociologií. Vhodná je také kombinace s například dalším programem středoevropských studií, vlastně protože my patříme pod katedru středoevropských studií, to znamená, tady máme vlastně takové tři moduly, další maďarská studia, polonistika a slovakistika, takže vlastně s tímto oborem je vlastně taky vhodné romistiku kombinovat, ale dá se tedy, jak říkám, vlastně i s dalším volným jakýmkoliv oborem, který se vyučuje nebo otevírá na filozofické fakultě. Ten dvojobor si můžete zvolit hned, ale také můžete ten druhý obor přidat
postupně příští rok nebo za 2 roky. Tomu se říká kulhavé studium, vlastně, kdy vlastně přibíráte postupně vlastně druhý obor. Kdyby vás tohle to zajímalo v detailu, tak se potom na to můžete ptát, co to obnáší. Takže děkuji, Heleno, to by asi stačilo, můžeme posunout. Tak, co se tady vlastně studuje? V dnešní době jsou rozdělené předměty na takové 3, dá se říct, balíčky. Jeden, tenhle ten balík předmětů, tomu se říká společný základ. Tady vlastně jsou předměty, které jsou povinné pro všechny studenty filozofické fakulty a to představuje teda povinné studium filozofie a cizího jazyka nebo cizích jazyků. Což jako myslím, že téměř povinně je angličtina v dnešní době a pokud vím, tak teďka to jsou vlastně, za bakalářské studium se musí dělat zkoušky z 2 cizích jazyků. Takže vlastně angličtina plus nějaký další jiný jazyk, francouzština, němčina, španělština a tak dále. No a tak, to jsou ty společné. Potom tady je další velký balík a to jsou vlastně specializační předměty romistiky. To jsou takové jako povinné předměty, které by student měl vlastně v tom ideálním doporučeném pořadí vždycky absolvovat v určitém ročníku a měl z nich určitý počet vždycky za ten ročník bodů. Tak a tam patří především romština. Jak asi víte, od prvního ročníku je poměrně vysoká hodinová dotace vlastně výuky romského jazyka. V tom prvním semestru to je, pokud se nemýlím, 8 vyučovacích hodin. Později to je, myslím, asi 6, že jo, v druhém ročníku. A takže vlastně ta romština je jako hodně intenzivní. A vlastně během prvního ročníku vy se naučíte mluvit tak, že byste se měli nějakým způsobem domluvit romsky. Potom další vlastně předmětem povinným je historie, rozdělená zase na různé tematické oblasti nebo do nějakých na jednotlivé vlastně předměty po semestrech, které se zaměřují na dějiny Romů ve světě, v českých zemích a na Slovensku. A vlastně je tady kladen velký důraz na ty novodobé dějiny, to znamená zejména 20. století. Dalším takovým povinným předmětem na romistice je antropologie. Do toho jsou zahrnuté vlastně nejrůznější poznatky z antropologické které se týkají vlastně výzkumu Romů ve světě i u nás, bádání v oblasti romských skupin a tak dále. A společném povinném balíku jsou tedy předměty, které se týkají umění Romů, uměnovědy, hudby, literatury, výtvarného umění, jak už jsem o tom i hovořila. No a vlastně teda tady ty předměty jsou povinné absolvovat, jak jsem říkala, a vedle toho tedy je jakoby ten třetí balík a to jsou volitelné předměty, kdy my každým rokem vlastně vypisujeme určitý počet volitelných předmětů, z kterých si mohou studenti vybírat, co je zajímá. Samozřejmě je možné si přidat také předměty, které otevírají nějaké jiné katedry nebo jiné ústavy, které by vás k tomu zajímaly, tady v těch volitelných. Děkuju. Můžeme, Heleno? Jo. Předám slovo, když tak Heleně, aby představila předměty, které jsou v magisterském studiu. Díky. Já možná ještě jenom stručně bych okomentovala to bakalářské studium celkově. Už asi vlastně i z té prezentace pochopili, vlastně to zaměření toho bakalářského studia je zaměřené na představení nejrůznějších aspektů života a kultury Romů teda v Československu. Je to hodně vlastně zaměřeno jakoby na seznamování se z velké části právě i s tou faktografií, protože tady prostě romistika nějakým způsobem je nucena, že ho kompenzovat ten fakt, že o Romech běžně vlastně
se na základních ani na středních školách v České republice toho studenti mnoho nedoví. Takže to je vlastně jako to hlavní zaměření toho bakalářského studia. To znamená zaměření na to ovládnout romštinu, být schopen se tedy na konci bakalářského studia umět romsky velmi dobře domluvit, znát celý ten kontext existence romštiny a jejího dalšího rozvoje v současné době, jak v Čechách, tak v nějakém tom celoevropském kontextu. A k tomu mít teda ten úplně jakoby základní přehled o historii, antropologii a uměnovědě. To znamená, na jednu stranu je to jakoby předmět, který vychází z nějakého, můžeme říct, i klasického filologického zaměření, ale je rozšířen právě teda o tu antropologickou část. Možná tady bych ještě zdůraznila to, co v té prezentaci předtím nebo v tom slajdu předtím nebylo vidět, a to je ten fakt, že zároveň romistika historicky teda hodně staví právě na tom budování těch přímých kontaktů s romskými rodinami a komunitami. V tom tedy studenty velmi podporujeme a součástí toho povinného studia je právě i teda taková kratší terénní stáž, kde tedy studenti jednak už nějakým způsobem umí romsky, takže tu svoji romštinu můžou nějakým způsobem dál rozvíjet právě v komunikaci s mluvčími romštiny, ale zároveň vlastně už navazují nějaké ty svoje vlastní kontakty v terénu. Takže to je takové další rozšíření toho filologického zaměření, které je pro romistiku, tak jak vypadá na FFUK, velmi zásadní. No a co se teda týče potom toho magisterského studia, tak to vlastně jeho cílem je vlastně rozvoj a nějaká třeba i problematizace a větší uvedení do nějakých metodologických a dalších problematik, které se těch jednotlivých vlastně pilířů toho, s čím se seznámíte v bakalářském studiu, tak čeho se týkají. To znamená, to magisterské studium je hodně koncipováno jako studium, které tedy navazuje na to předchozí bakalářské. U toho magisterského studia tady předpokládáme, že studenti, kteří se k nám hlásí, mluví plynně romsky a zároveň mají ty teoretické a faktografické znalosti, které se týkají jednak romštiny, historie a kultury Romů v Československu, potažmo v tom evropském, respektive světovém kontextu. A tuhle znalost teda potom v magisterském studiu dále rozvíjíme. Jak vidíte, tak vlastně jakoby dál se pokračuje v těch specializačních předmětech v rozvoji a problematizaci a nějakém dalším prohloubení těch poznatků opět v těch vlastně jakoby třech základních pilířích, to znamená, co se týče jazyka, kde teda jednak se dál prohlubuje ta jazyková kompetence v severocentrální romštině, kterou tedy učíme na tom na té bakalářské úrovni, a zároveň se teda dál pokračuje s výukou vlašské romštiny. Mimochodem, ta vlašská romština je taky jeden z těch vlastně volitelných předmětů, které někdy nabízíme i v tom bakalářském studiu pro zájemce, ale pak se teda posouváme dál do nějakého hlubšího poznání dialektologie a historické gramatiky romštiny. Dalším tím pilířem, který se dál v tom magisterském studiu prohlubuje, teda i antropologie a samozřejmě teda ty dějiny, kdy v tom magisterském studiu už se zaměřujeme zejména právě na to území Československa a na ty poválečné dějiny Romů. A ta výuka tedy už nespočívá jenom teda v přednáškách, nějakých seminárních pracích a debatách, ale vlastně cílem je studenty toho magisterského studia vést nějakému samostatnějšímu historickému výzkumu na téma, který si sami zvolí. Případně ty výzkumy někdy propojeme s těmi výzkumy, které aktuálně vlastně realizujeme na romistice mimo tu výuku a zapojeme do nich právě studenty. A součástí toho studia a toho dalšího prohlubování je tedy právě i teda zabývání se tou nejnovější romskou literaturou, kdy vlastně už předpokládáme, že ti studenti jsou schopni vlastně v romštinu plně používat, to znamená čteme ty texty v originále. A to je jeden z příkladů toho, jak vlastně stavíme na těch bakalářských znalostech, které potom dále rozvíjíme i v těch dalších předmětech, které tedy obsahuje to samostatné studium, pokud byste se rozhodli teda romistiku studovat samostatně v tom magisterském studiu, přičem samozřejmě opět je možné i v tom magisterském studiu romistiku kombinovat, ale pokud tedy by vás lákalo právě to jednooborové magisterské studium romistiky, tak potom tedy můžete očekávat opět ještě další prohlubování vlastně těch praktických a teoretických znalostí romštiny,
prakticky tedy to studium potom zahrnuje i kurzy k translatologii a editologii, to znamená, zabýváme se velmi intenzivně právě překlady a problematikou překladů, problematikou editace textů v romštině, což je vlastně jedna z věcí, které se tedy romisté, kteří odcházejí z naší fakulty, potom v tom svém dalším profesním životě někteří z nich věnují. Je tam také jeden z předmětů zaměřen na analýzu nahrávek. Mimochodem právě ty nahrávky souvisí i s tím terénním zaměřením romistiky jako takovým, to znamená už od toho bakalářského studia. Vlastně předpokládáme, že naši studenti tedy vedou rozhovory na nejrůznější témata právě teda se členy romských rodin a komunit. A tyhle nahrávky i ty další potom společně analyzujeme, jak po té obsahové stránce, tak samozřejmě i po té jazykové stránce. Takže práce s těmi nahrávkami je opět a vlastně jakoby tahle kombinace toho terénního vlastního výzkumu je opět významnou součástí toho magisterského studia. Součástí je tedy také další terénní výzkum a odborná studijní stáž. A v té naší současné akreditaci toho magisterského studia, které opět tedy vlastně souvisí a úzce souvisí právě tedy s tou nabídkou středoevropských studií, tak je pro ty studenty toho samostatného studia povinnost nějakým způsobem se blíže seznámit s dalším areálově blízkým nebo kontaktním jazykem romštiny, kdy tedy máte možnost alespoň krátce studovat jeden z těch dalších jazyků, které se ve středoevropském prostoru používají. To znamená kurzy maďarštiny, polštiny, rumunštiny, slovenštiny, ukrajinštiny, jako ty nejbližší kontaktní jazyky té romštiny, kterou se vlastně a těch Romů, jejichž objevováním se na romistice zabýváme. Tolik tedy k tomu bakalářskému a magisterskému studiu, alespoň ve stručnosti, abyste si dokázali představit tedy, jak to studium vypadá. A pokud tady k těm stručným představením v tuhle chvíli není nějaký dotaz nebo komentář, tak bych teda asi postoupila dál v tom představování toho, co tedy vlastně na romistice s kolegy, na čem pracujeme, čemu se věnujeme, kromě toho, že se teda věnujeme právě přípravě a vzdělávání studentů, kteří k nám chodí. Možná zase ještě jenom bych měla zdůraznit, že těch studentů, že co se týče teda studentů, tak k nám na romistiku chodí jak tedy studenti, kteří pocházejí z romských rodin a komunit, tak studenti, kteří pocházejí tedy, kteří nejsou Romové a pocházejí z jiných rodin. Čili vlastně už i během toho studia je tam možnost nějak blíž se navzájem poznávat. Čemu my se tedy věnujeme odborně, opět ty naše výzkumné zájmy do velké míry kopírují vlastně ty tři pilíře romistiky, tak jak jsme je představili v tom v rámci toho studia, to znamená zaměřujeme se na jazyk, historii a antropologický výzkum. Tady v té stručné prezentaci tedy my vám představíme alespoň ve stručnosti to, co děláme, co se týče jazyka a historie. V jazyku se tedy kolegové věnují zejména výzkumu v oblasti dialektologie, sociolingvistiky a historické lingvistiky. To znamená, zajímá nás vlastně existence romštiny v tom kontextu jednak těch dalších romských dialektů, které se tedy na území České a Slovenské republiky zejména používají, ale nejen. Zajímá nás vlastně ta sociolingvistická situace romštiny, to znamená, jakým způsobem je romština používána, co přispívá k jejímu rozvoji, anebo naopak, co přispívá k tomu, že někteří mluvčí romštiny od používání každodenního romštiny třeba opouštějí. A zajímá nás i historie romštiny jako jazyka, to znamená její historický vývoj, porovnávání a tak dál. A tady ty historické analýzy. Takže to je jedna část, která se týká toho jazyka. Taková teoretičtější, mohli bychom říct, ale zároveň tady z těch výzkumů samozřejmě vznikají i nějaké praktičtější výstupy. Co se týče dialektologie, tak kolegové Michal Beníšek, Zuzana Bodnárová a Viktor Elšík zpracovali unikátní vlastně mapu toho centrálního dialektu romštiny, to znamená romštiny, která jednoho z dialektu romštin, který je používán v tom středoevropském prostoru. V rámci sociolingvistiky jsme se zase s kolegou Pavlem Kubaníkem a Janem Červenkou
věnovali právě tedy situaci romštiny v České republice, co se týče její vitality, to znamená té otázky, do jaké míry se používá, jak se používá a jaké faktory přispívají k jejímu udržení a nebo tedy přispívají k té jazykové směně, kdy jsme intenzivně spolupracovali například s ministerstvem školství, dávali nějaká další doporučení, co se týče používání toho jazyka a tak dále. Krom toho se tedy prakticky věnujeme i přípravě vlastně a dalšímu rozvoji výuky romštiny v Čechách, kde ty možnosti jsou v současné době omezenější, což tedy vyplývá i z nějaké pokročilejší právě stádia té jazykové směny, ale intenzivně spolupracujeme například s kolegy na Slovensku, kde vlastně ta výuka romštiny teď velmi vlastně postupuje dopředu. Romština na Slovensku teda byla uznána jako standardizovaný jazyk a od toho se potom odvíjí další programy Slovenského ministerstva školství a výuky romštiny na Slovensku, jak na té úrovni středních, tak ale i právě na úrovni vysokých škol, přípravy učitelů romštiny a tak dále. Takže to je další oblast, které se na romistice věnujeme. S tím jde ruku v ruce i to, že se tedy věnujeme vlastně přípravě materiálů pro výuku romštiny. Můžu tady možná vlastně připomenout alespoň dvě z věcí, na jejich vývoji jsme se podíleli, a to jsou jednak, tedy začnu odzadu tím materiálem Qualirom, což je vlastně takový soubor výukových materiálů pro celkem 7 světových dialektů romštiny, který jsme zpracovávali ve spolupráci s dalšími 4 univerzitami a výzkumnými pracovišti v Evropě. Ty materiály jsou tedy volně přístupné ke stažení a k úpravě, tak aby se lokalizovaly do těch místních dialektů. A vlastně v rámci tady toho projektu, toho Qualiromu, dál spolupracujeme s kolegy na úrovni Rady Evropy a dalších institucí, které souvisejí právě s Radou Evropy a nějaké podpoře romštiny v tom současném evropském prostoru. Takže jezdíme vlastně na vyzvání vlastně představovat ty možnosti výuky romštiny a její přínosy pro výuku a vzdělávání dětí na úrovni základních, ale i středních škol do různých částí Evropy, Chorvatska, Řecka a v současné době. Možná bych se vrátila ještě k tomu Quizletu, to je zase takový nástroj na výuku romštiny, možná ho znáte, vlastně, když jste se učili anglicky nebo německy, je to vlastně taková platforma, aplikace, kterou je možné stáhnout i do mobilního telefonu, která je právě vyvinutá právě na výuku toho praktického jazyka, to znamená, jsou tam sady slovíček, věd a tak dál, které tedy napomáhají výuce, takže kolega Pavel Kubaník a spolu se studenty tedy romistiky se podařilo vlastně naplnit tady ty výukové karty pro tu severocentrální romštinu, takže v současné době je možné tedy se učit romsky třeba aspoň na úrovni těch slovíček, teda skrz tady tu aplikaci Quizlet. A vlastně s tím nějakou podporou používání romštiny ve veřejném prostoru ne na úrovni škol, ale právě i na úrovni třeba médií, ale třeba i na úrovni právě tištění, tedy romské literatury a tak dále. Samozřejmě souvisí i ta péče o pravidla pravopisu, kterým se věnuje zejména kolega Jan Červenka. A v neposlední řadě se tedy jak právě kolega Jan Červenka, tak právě Markéta Hajská, která tady s náma dneska je, se věnují přípravě online slovníků romštiny. Markéta tedy vytvářela právě ten online slovník olašské romštiny. Kolega Jan Červenka se zase věnuje přípravě dalšímu rozvoji slovníku neologismu, to znamená nových slov, které v romštině vznikají s tím, jak romština v posledních 20 letech vlastně velmi silně expanduje do nějakých nových prostorů, ve kterých se v tom veřejném prostoru používá. Takže s tím se vlastně i nějakým způsobem vzniká ta potřeba dál tu romštinu rozvíjet, nějakým způsobem teda vlastně i
nejen vymýšlet, ale i potom jakoby se starat o to užívání nějakých nových popisných výrazů a tak dále. Takže tohle všechno obsahuje ten slovník neologismů, který vlastně vzniká tak nějak organicky právě na základě toho, kdo z Romů v tom veřejném prostoru, jaká slova používá, jaká spojení používá. A ty se potom tady přelívají do tady toho slovníku neologismů. Takže do velké míry to slouží právě lidem, kteří tu romštinu používají v tom veřejném prostoru, jako inspiraci nebo nějaký korektiv a tak dále. Takže to je teda velmi stručně v kostce to, co všechno teda obnáší ten výzkum a zaměření na jazyk toho našeho malého pracoviště. A nutno říct, že právě to zaměření na jazyk je teda jedním z těch hlavních pilířů, ale ne jediným. Tady vidíte, jak vypadá teda ta stránka toho slovníku romských neologismů, abyste si to teda dokázali představit. To znamená, vzniká excerpcí z romských novin zejména a uvádí teda samozřejmě i ty příklady, nejen ta slova, ale i ty příklady použití, tak aby bylo vlastně co nejpraktičtější pro to další použití a nějakou inspiraci. Takhle vypadá ta úvodní stránka toho materiálu Qualirom, kde teda vidíte alespoň základ toho jednoho z těch dialektů, který jsme tady zpracovávali, a to je teda v angličtině v rámci toho projektu, které je to nazýváno jako East Slovak Romany, je to ta severocentrální romština, která je teda používána na území Slovenska a Čech nejen, ale pro nás tedy zejména. Takže takhle vypadá ta stránka. Všechny ty materiály jsou volně ke stažení a k dalšímu použití přístupné. Možná bych se tady ještě zastavila u toho autorství. Tyhle všichni lidé tedy s námi na vývoji těch materiálů spolupracovali. Eva Danišová, překladatelka z romštiny, dále Jan Dužda, Stanislava Miková, David Tyšer a Michal Mežigár jako naši vlastně v té době, kdy ten materiál vznikal, ještě současní studenti, v tuhle chvíli tedy již bývalí, jsou to všechno mluvčí romštiny. To je asi nutné podtrhnout, že se velmi vlastně snažíme o to zapojování právě rodilých mluvčích romštiny, nejen do výuky, ale i do těch projektů, které se týkají právě dalšího rozvoje jazyka. Tak, jak jsem zmínila, jazyk, který není jediným tím hlavním pilířem, kterému se tedy na romistice věnujeme, tím dalším velmi důležitým je právě historie. A tady bych poprosila teda Renatu Berkyovou, jestli by byla tak hodná a představila vám, co všechno tedy vlastně obsahuje ten výzkum a zaměření romistické, tak jak ho tedy realizujeme na romistice s tím zaměřením právě na historii. Tak Renčo, předávám slovo. Děkujem a dobrý den ještě raz. Všetkým. Jo, je to presne tak. Vlastne história je jeden z tých hlavných oblastí nebo hlavných pilierov, na ktorom romistika stojí a na ktorú je zameraný vlastne i náš výskum a zameranie v rámci výskumu. Prevažne teda sa zaoberáme výskumom v rámci histórie toho 20. storočí, ale to neznamená, že sa v rámci výuky samozrejme nedotkneme i jako skoršieho obdobia, ale prevažne, čo sa týka výskumu, tak je to opravdu 20. storočie. Hodne vlastne sa i v minulosti ten výskum bol zameraný na obdobie druhej svetovej vojny a teda respektíve i poválečného obdobia, čo sa týka spolupráce, tak a tým potom by som naviazala i na to uplatnenie spolupráce s Múzeum romskej kultúry, kde aktuálne vlastne sa podieľame na romistike v rámci pracovnej skupiny na príprave památníku holokaustu českých Romů a Sintů v Letech u Písku, alebo napríklad spracovávame v rámci projektu archívne materiály z pozostalosti zakladateľky romistiky Mileny Šmanovej, ale sú to i ďalšie projekty ako v minulosti, na ktorých sme sa za romistiku podielali v spolupráci s Múzeum romskej kultúry. Ďalšou jednou z takových ako významných spoluprác je
projekt s Pražským fórem pro romské dějiny, který je při Ústave pro soudobé dějiny Akademie věd. A tam se prevažně teda zaoberáme zpracováváním svědectví a vzpomínek Romů přeživších druhou světovou válku a potom i vlastně druhé generaci, respektive potomkou přeživších Romů. Momentálně vlastně se podíláme na zpracovávání nebo tvorbe jako databáze doposud jako publikovaných už svědectví, která bohužel teraz ji vám nemůžem prezentovat, ale v tomto roku, vlastně 2022, ju verejně budeme prezentovat, takže tímto vás zároveň i pozývám na budoucí prezentaci této platformy, kde je možné potom využívat i ty informace a svědectva preživších k dalšímu výzkumu a pre dalších výzkumníků a nielen romistov, ale historikov a iných výzkumníků z iných oborov. Ďalej je pre nás dôležitá publikácia v odbornom romistickom časopise Romano Janiben. Veľká časť vlastne z romistiky vyučujúcich je se vlastně publikuje v časopise a tu máme například číslo z roku 2019, kde je publikovaný článok k nuteným sterilizáciám romských žen, alebo číslo z roku 2020, který se zaoberá historiou spojenou s druhou světovou vojnou. V časopise len by som možná ještě podstrhla, že v časopise nájdete aj iné články iných romistov, nielen z našej pražskej romistiky, ale aj napríklad výskumníkov zo slovenskej ako etnológie a i samozrejme i zo zahraničia. Tak, neviem, či kolegov, áno, toto je či kolego ještě něče napadá k tomu výzkumu. Toto je právě publikácia, respektive prvý díl. Druhý díl se připravuje k vydaniu. Prvý díl Svědectví Romů zo Slovenska, který ještě připravovala zakladatelka romistiky Milena Pšmanová. A kniha Požitok cigáni je pozostavená hlavně zo svědectví slovenských Romů a s jejich zkušenostmi na druhou světovou vojnu na Slovensku. A je nutné povedať, že tyto svědectvá jsou opublikované jak v češtině, v této knihe, tak v romštině, ktorej primárně vlastně byly ty rozhovory aj nahrávané. Tak toto je jedna z těch publikací, které romistika vlastně vydala s pomocí vydavatelstva Triáda. A tam už jsme viděli druhý slide. Hodně vlastně lidí, kteří se hlásí nebo uvažují o romistike, tak mají pochybnosti o uplatnění, jako uplatnění po studiu romistiky. A jako prvé většinou nás napadne uplatnit v rámci neziskového sektoru, ale to ještě neznamená, že neziskový sektor je len například sociální práce. Například je možné v rámci neziskového sektoru uplatnit se i v oblasti divadla, hudby. Divadlo například podporuje hodně nezisková organizace Ara Art, která už v rámci jako so svojimi divadelnými představeniami jednak vystupovali i v zahraničí, tak zároveň už spolupracují i s inými divadlami, aktuálně s divadlom Musa na provázku. A v rámci neziskového sektoru tiež je to například neziskovka Slovo 21, která organizuje velký světový romský festival Camoro, kde v tom organizačnom týme máme tiež našich absolventov romistiky, ktorí veľmi uplatňujú svoje znalosti v rámci hudby a iných oblastí. V médiích je rozhodne
uplatnenie napríklad Romská internetová televízia Romea, ale nie len, je to napríklad v Českej televízii, ale i v iných mainstreamových televíziách. Potom máme vlastne veľmi úspešnú absolventku Sašu Úlovú, ktorá pracuje v Alarmu, vlastne v médiu. A v štátnej správe, samozrejme absolventi, pokiaľ sa nepletiem, tak naši absolventi pôsobia na Ministerstvo práce sociálnych vecí, Ministerstvo kultúre, v Rade vlády pro záležitosti rómske komunity. Akademická kariéra je samozrejme, je možné postaviť svoju akademickú kariéru na romistike. Jak už bolo zmienené, napríklad v Múzeu rómskej kultúry alebo v Pražskom fóre pro rómske dejiny, tak to sú štátne inštitúcie, na ktorých je možné využiť svoje znalosti z romistiky. A potom výuka romštiny alebo a iné romistické tematiky. Ja by som len zmienila tiež napríklad romskú literatúru a nakladateľstvo KHER, ktoré sa zameriava primárne na romskú literatúru a už vlastne i publikácie, ktoré nakladateľstvo KHER vydáva, tak sa dostávajú na bežný knižný trh. Ďalej by som ešte možná zmenila i v rámci romštiny využitie prekladov z češtiny do romštiny. Teraz aktuálne napríklad viem, že agentúra z Anglie má veľký záujem o preklady pre romské komunity práve v Anglii v oblasti informácií o COVID-19 ako veľmi aktuálna vec. Takže to využitie si myslím, že opravdu široké a nie je nutné sa zameriavať len na ten neziskový sektor. Já si myslím, jak bych to doplnila, že vlastně já se neznám absolventa domestiky, který by měl problém najít si zaměstnání nějak jako dlouhodobějším měřítku. A to i z těch, co vlastně bydlí v nějakých odlehlých částech republiky dokonce, že jakoby nepamatuju si, že by někdo nějak nemohl najít práci a jako skutečně nevím o nikom. Ještě jsem vlastně zabudla zmínit projekt Hate Free, vlastně, který vedie náš úspěšný absolvent a můj spolužák teda ze studií Lukáš Houdek. Takže vlastně jako velká část těch úspěšných projektů a úspěšných jako lidí, jakkoliv se dotýkají jako Romů a romské tematiky, tak je vysoko pravděpodobné, že jsou absolventi romistiky. No. Skvěle, děkuji. A zároveň vlastně tam jako důležitý ten přesah právě i do jiných oblastí, že vlastně i ta jmenovaná Saša Úlová například vlastně, že se primárně v té svojí novinářské práci nevěnuje Romům, ale vlastně sama mluví o tom, jak romistika byla významným příspěvkem k tomu, že se zajímala, že se začala zajímat o ty témata, o které se zajímá, na kterých dál pracuje. A vlastně i ta průprava jako komunikace s lidmi, naslouchání jiným lidem, dohledávání informací, ověřování, kritické uvažování v těch informacích a tak dále, něco, co prostě integrální součástí romistiky. Řekla bych i umět se vlastně podívat na věc z jiného úhlu pohledu je důležité. Přesně tak. No, já jsem ráda, že to změníš právě, že to změníte, protože právě hodně kolego i z mojho ročníku, který začínali s romistikou, respektive absolvovali minimálně jako bakalářské studium, tak potom začali študovať iný obor, ale tá romistika ich veľmi ovplyvnila v tej ich ďalšej práci. Takže kolegovia potom šli buď teda na sociálnu prácu, ale i na fotografiu, film a podobne. Takže nie je samozrejme ako
nutné a povinnosťou zostávať len na tých romistických tématech, ale to štúdium ako romistiky môže potom ďalej ovplyvniť to smerovanie. Děkuji, abych se možná teda posunula dál už vlastně k těm přijímacím zkouškám. Tak máme 10 minut, ano. No, tak takže, prosím, Marta, to je zbytná ano, hodná. Ano, určitě. Já bych dala potom město na případné otázky, no. Děkuji, Renato. Určitě vyčkej na případné otázky. Jenom v rychlosti teda projedu přijímací zkoušky, ono to není vlastně nic složitého. V minulosti jsme měli přijímací zkoušky dvojkolové, vlastně byla písemná a ústní zkouška. A my jsme se v tomto roce vlastně rozhodli udělat zkoušku pouze ústní, to znamená, bude tam komise, v které budu, vlastně Helena tam asi možná letos nebude, ale budu tam pravděpodobně já, kolega Honza Červenka a teď nevím, jestli ten třetí bude třeba právě Renata nebo kdo, o tom jsme se ještě nebavili. A vlastně budeme sedět takhle u stolu. Vy k nám přijdete a my se vás zeptáme. První otázka bude, proč jste si vybrala nebo vybral právě studium romštiny. Takže na to se vás zeptáme, zajímá vás vaše motivace, proč se hlásíte a z jakého důvodu právě romština, romistika, jestli s tím máte nějaké zkušenosti už předchozí. Takže to je jedna ta část. Další část, tam už vlastně budeme od vás chtít nějaké vědomosti, nejenom motivaci, bude založená vlastně na vaší přečtené literatuře. Musíte mít sebou k přijímacím zkouškám seznam přečtené literatury. Na dalším slajdu vám potom ukážeme vlastně nějaké tituly, které jsou takové jako povinné, ale kromě těchto titulů, dá se říct povinný, budeme samozřejmě rádi, když budete mít přečtené nějaké knihy, které se týkají romské tematiky nebo romštiny. Zkrátka, jak jsem vlastně říkala, že jsme multidisciplinární studium, tak ať už to budou antropologické, historické, ale nebo i třeba populárně naučné, tak vlastně budeme rádi, když budete mít přečtený nějakých, dejme tomu, 15 titulů, nebo to číslo my máme přesně dáno, ale samozřejmě jako s dvouma knížkami máte menší šanci se dostat než 15, že to je jako asi pochopitelné. S tím, že se vás budeme ptát na nějaké otázky, které se těchto přečtených knížek budou týkat a budeme vám pokládat nějaké takové jako základní otázky ohledně reálí romské historie a jazyka a nějakého jako kulturně společenského dění. Budou to otázky, které považujeme skutečně za nějakou, jako dá se říct, součást všeobecného přehledu. I když samozřejmě chápeme, že třeba na střední škole se asi tematice romské příliš prostoru nevěnuje, ale zkrátka to bude tady ta oblast s tím, že součástí je také, to bylo vlastně vždycky součást písemného textu, takzvaná schopnost jazykové analýzy. To spočívá v tom, že dostanete nějaký takový zvláštní jazyk, někdy to je i vymyšlený jazyk, který vlastně a k tomu budou nějaké jako příklady, budou tam nějaké jako gramatické kategorie a tvoření třeba nějaké další kategorie. My tím chceme opravdu testovat, jestli jste schopní nějakým způsobem myšlení o cizím jazyce, v cizím jazyce prostě nějakou takovou jako analýzu. Není to nic složitého, já myslím, že na našich stránkách taky máme příklad, jak toto vypadá. Je to na naší stránce vlastně romistiky, tak určitě doporučuji se na takovýhle příklad podívat. Bude to opravdu něco jako obdobného, co máme na těch našich stránkách a tady máme vlastně odkaz dole na té prezentaci. Takže je to ksesf.cuny.cz a tam se vlastně proklikáte na tu romistiku. Není podmínkou umět romsky, protože chápeme, že
to skutečně je věc, která jako není možná se nikde naučit a i ta naše výuka romštiny je opravdu nastavená pro začátečníky. Na druhou stranu, když někdo už romsky umí, tak je to samozřejmě pro něj výhodou a pak zpočátku možná to může vypadat, že je pro ně to studium romštiny jednodušší, ale často to je jenom zpočátku, protože naopak pro rodilé mluvčí je často jako složité učit se ten jazyk nějakým způsobem trošku víc teoreticky a v nějakém bodu zjistí, že vlastně to není tak snadné, jak si třeba mysleli. A takže vůbec se neobávejte vlastně toho, že tu romštinu ze začátku třeba neumíte. Tak to by asi takhle stačilo. A tady máme tedy literaturu, kterou považujeme za povinnou, což jsou hlavně ty první dva tituly, s tím, že vlastně titul od Miloně Hyšmanové můžeme se domluvit, Čaj pes dva, která lze vlastně zaměnit za nějaký jiný titul od Mileny Hyšmanové. Milena Hyšmanová je pro nás zakladatelkou oboru, takže vlastně proto považujeme za důležité dát právě nějaké její dílo, nějakou její knížku za povinnou k té přijímací zkoušce, ale vlastně na našich stránkách narazíte na další seznamy doporučené literatury, z kterých lze vybírat vlastně to, co by vás zajímalo. Pokud narazíte na něco, co třeba vyšlo v nedávné době a na našem neaktuálním seznamu nebude, tak samozřejmě i to je možné, nebo neaktuální myslím v tom, že mezi tím, co dneska třeba spolu mluvíme a co bude někdy v červnu nebo v květnu zkouška, tak může mezi tím vyjít nějaký titul, který my tam nemáme. Jo? Takže vlastně jako je možné vlastně zvolit nějaký další titul. Takže asi takhle ta zkouška trvá, já nevím, tak asi podobně jako maturitní zkouška nějakých 15-20 minut, dejme tomu většinou. Já jenom doplním, tak. Do chatu posílám odkaz na ten první text od Viktora Elšíka, protože ten je online. Mm-hmm, super, děkuji, Renatko. To je poměrně krátký textík, dá se říct i. Mm-hmm. A i čtivý docela. Jo, jo, jo. Oproti určitě jiným textům Viktora Elšíka, který by mohly být pro první roční, pro jako budoucí studenty dost obtížný, protože Viktor Elšík je lingvista a některé jeho texty bych vám nepřála číst. Jo, a to se týká i těch textů Mileny Hyšmanové, které jsou vybrané jako ty povinné, teda pro tu povinnou část té četby. Jsou to většinou populárně naučné vlastně práce, které představují prostě nějaký konkrétní problém v nějakém jakoby hlubším a širším regionálním, ale i historickém kontextu. Takže to ještě teda nějakým způsobem upřesňuje ten náš výběr k té povinné literatuře. Samozřejmě cokoliv přečtete nad povinnou literaturu, tak bude jenom pozitivním přínosem do té debaty. A jenom jsem chtěla říct, že přijímáme zase 25 absolventů, že letos. Ano. Takže já teda možná jenom velmi stručně se posunu k tomu, jak vypadají ty přijímací zkoušky na ten magisterský program. Já už jsem teda zase předeslala, že do velké míry vlastně ten magisterský program je budován jako pokračování toho bakalářského programu. Takže případně odkazuji i na ty studijní plány toho bakalářského programu, abyste si dokázali představit teda, jaká je ta úroveň. Jde opět o ústní zkoušku, jejíž základem je opět seznam přečtené literatury. Na našich stránkách naleznete seznam doporučené literatury a z něj si teda můžete vybírat. Opět je tam i uvedeno, kolik titulů, které předpokládáme, že minimálně přečtete. Pohybuje se to opět okolo těch 15 titulů. S tím, že tedy si můžete vybírat z různých oblastí. Ty jsou teda hlavní 3 nebo 4. Opět je to romština, historie, etnologie Romů a romské umění. Ten seznam doporučené literatury je takhle rozdělen, abyste prostě viděli, co se doporučuje v těch jednotlivých oblastech a je teda i mnohem detailně strukturován pro nějakou tu představu šíře těch znalostí, které tedy předpokládáme při tom vstupu do toho magisterského studia. Součástí té zkoušky opět je tedy rozprava nad motivací ke studiu a toho budoucího zaměření.
toho studia v tom smyslu, na který z těch pilířů vlastně byste se při tom svém studiu zejména chtěli zaměřovat a tak dál. Podrobné informace opět naleznete teda na stránkách Katedry středoevropských studií, to znamená xes.ff.cuni.cz, kde tedy přes tu lištu uchazeč se proklikáte k té magisterské romistice a tam všechny informace i odkazy přehledně naleznete. Případně samozřejmě, pokud byste měli nějaký konkrétní dotaz ještě, jak je možné psát, samozřejmě e-mail komukoli ze zaměstnanců, respektive pracovníků semináře romistiky, tak budeme rádi, když od vás nějakou zprávu dostaneme a jsme připraveni tedy na vaše dotazy odpovídat. Já tady takhle ještě sdílím teda nakonec ty úplně základní informace. Zdůrazňuji teda, že ti z vás, kdo by se hlásil na ten bakalářský program, potřeba tu vaši přihlášku poslat do konce února. Studenti, kteří míří na ty magistry, mají čas až do konce března. Plný název toho našeho studijního programu a specializace v obou dvou, jak tom bakalářském, tak tom magisterském programu, se jmenuje Středoevropská studia / romistika. Jeho středoevropská studia mají 4 vlastně linie výuky a romistika jednou z nich, takže jmenuje se to Středoevropská studia romistika, ten program. Informace ke studiu obsahu té přijímací zkoušky už jsme zmiňovali, naleznete na těch stránkách Katedry středoevropských studií na Filozofické fakultě. Na té stejné stránce naleznete i kontakty, jednak obecný na katedru a potom i teda konkrétní na všechny ty jednotlivé pracovníky. A v neposlední řadě samozřejmě doporučuji podívat se i na ty obecné stránky Filozofické fakulty, které jsou směřovány právě tedy pro uchazeče o studium a další informace o těch přijímacích zkouškách, termínech, povinnostech a tom dalším harmonogramu toho, jak ty přijímací zkoušky a ten následující cyklus přijímání bude probíhat. Já teda v tuhle chvíli takhle vyskočím z té, přestanu sdílet, pardon, a vyskočím z té prezentace a prostor pro vás, teda kdokoliv, jestli máte ještě nějaký, jestli máte jakýkoliv dotaz, komentář a tak dál, tak teď je ten čas, prosím, teda ptejte se. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, jestli pan Viktor Elšík, jestli taky vyučuje aktivně. Viktor Elšík vlastně není jakoby kmenovým zaměstnancem semináře romistiky, respektive katedry středoevropských studií. On teda má svoje kurzy lingvistické i kurzy, které jsou zaměřené na romštinu, které vyučuje na katedře obecné lingvistiky. To znamená, nevyučuje přímo na romistice a žádný z těch předmětů, které jsou ty povinné předměty, vlastně v tuhle chvíli Viktor Elšík nevyučuje, ale vyučuje pravidelně některé z těch volitelných předmětů a zároveň samozřejmě je možné na ty jeho kurzy chodit v rámci i těch dalších obecně volitelných, které se potom započítávají do toho počtu těch kreditů, které potřebujete pro to zvládnutí toho vašeho studia. Takže přestože Viktor přímo vlastně nevyučuje předmět, který by byl součástí toho povinného penza těch romistických předmětů, tak na tyho kurzy samozřejmě můžete chodit a my to velmi doporučujeme, velmi vítáme, pokud tam ti naši studenti chodí a to studium na katedře obecné lingvistiky se samozřejmě započítává potom do těch kreditů, které potřebujete pro to absolvování romistiky. Děkuju. A můžem se ještě opýtat já vás, jak jsi se o romistiky dozvěděla? Já jsem, vlastně mě začala romština bavit a začala mě bavit přes muziku a přes mé jakoby romské muzikanty, s kterými jsem vystupovala. A díky tomu jsem se vlastně dostala i na tu samotnou romštinu a pak už jsem začala tak pátrat a právě jsem narazila na YouTube rozhovor vlastně s panem Viktorem Elšíkem právě o romštině a pak mě vlastně napadlo, proč bych to nešla studovat, takže tak. Děkuju. Taky děkuju. A naschledanou. Naschledanou. Já nevím, jestli má ještě někdo nějaký dotaz, než se úplně jako rozloučíme, že? Počeli tu povinnou časovou dotaci, takže asi bychom měli se rozloučit se všema. Takže za mě, ať vám všechno vyjde a moc doufám, že se zase potkáme. Naschledanou.
Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme teda za návštěvu a budeme se těšit na viděnou. Naschledanou.